Ahoj, já jsem Michal a dneska jsme se společně s Lukášem a Mahou přijeli podívat na Kosnické náměstí, kam nás pozval starosta třetí městské části Žižkovák Jirka Ptáček. Původně zde bývalo příjemné parkové náměstí, které vzniklo společně s výstavbou celého Žižkova, ale následně prošlo řadou nevhodných úprav, takže třeba já si to pamatuju jako takový neutěšený prostor, kterému se každý rád vyhnul. Já jsem vždycky měl ten prostor rád a vnímal jsem ho jako prostor s nějakým potenciálem. Díky těm okolním činžovním, klasickým, žižkovským domům, které se od 90. let v soukromých rukách postupně jeden po druhém upravovaly. Nicméně samotný střed toho náměstí byl skutečně takový, jako říkáš, bylo to zanedbané místo, které lidé nevyužívali a neměli ho jak využít. Nicméně radnice několik let připravovala tuhle proměnu, tuhle revitalizaci a od roku 2019 tady máme v této podobě. Dobře se tu pracuje s dešťovou vodou. Přibyly propustné povrchy a na původní budově i novém bistru vyrostly vegetační střechy. Dokonce se přes množství sítí v podzemí podařilo najít místo pro akumulační nádrž, takže tady dešťovkou splachují i zalívají. Co oceňuji je, že ačkoliv byl celý prostor plný zbytečných bariér, podařilo se je odstranit a vytvořit tu krásný rovný plácek. Takovou oázu klidu uprostřed města. Zázemí zajišťuje bistro s toaletami, skladem nábytku a zahradních her. Takže si třeba můžete dát něco dobrého, nebo si třeba půjčit grill. Tahle krásná dřevěná terasa umožňuje uspořádat rodinnou oslavu, pouliční koncert nebo třeba večerní tančírnu. Samozřejmostí v takovémhle prostoru je veřejné pítko. Novou podobu náměstí navrhla dvojice zahradních architektek Radmila Fingrová a Hanka Špalková a díky nim dneska mají Žižkováci místo pro odpočinek, práci, hru, občerstvení, výstavy pod širým nebem nebo cokoliv dalšího. Chtěli byste podobné místo v Řepích? Napište nám do komentářů, sdílejte nás, lajkujte nás a uvidíme se u dalších inspirací pro Řepy.